Zdravím všechny. Já jsem Anatreus, mám tady další video. Tentokrát se podíváme na to, co přináší rozšíření velitele Expedic pro základní hru Ztracený ostrov Arnak. Nejedná se o samostatně hratelné rozšíření, budete potřebovat k němu základní krabici. To jenom tak zmiňuji pro ty, co třeba by základní krabici neměli a uvažovali o tady tom rozšíření. Jinak teda za hrou stojí české autorské duo Mín a Elven a česky nám krabici přináší vydavatelství Mindoch, stejně jako tomu je u základu. Hra je pro 1 až 4 hráče s doplňkem 12+, a hardní partie počítejte 30 minut na jednoho hráče. Toliko k úvodu a pojďme se pustit do toho. Zadní strana krabice nám nabídne to, co nalezneme uvnitř. Největším lákadlem, nebo aspoň z mého pohledu, jsou tady tyhle ty destičky velitelů. To znamená, že každý hráč si na začátku bere svého velitele. Ten velitel má svoje zvláštní schopnosti, svoje počáteční karty, respektive když tak nějaké jako svoje specifické žetony a tak dále. A to znamená, že do té hry to přinese takovou větší rozmanitost, asymetričnost, znovuhratelnost. Kdo by náhodou měl ten základ už ohraný, tak věřte, že s tímhle s tím si to zase znova tak jako oživíte, ozvláštníte. Takže v tuhle tu chvíli si myslím, že můžeme se pustit do folie a mrknout se na to. Šetra k těm velitelům. V základní krabici teda všichni měli stejné podmínky, všichni měli počáteční karty a ten start byl prostě takový stejný. A tady fakt prostě to má každý tu startovní pozici jinou, což už se teda vlastně jako opakují, takže nebudeme to zdržovat a pojďme se na to podívat. Tak. Velitel Expedic, rozšíření pro ztracený ostrov Arnak. Máme tady figurku šedivou, za chvíli si řekneme, k čemu bude. Balíček karet, respektive pravidla pro rozšíření. Úplně teda nejsou nejkratší na to, že je to rozšíření, ale zase na druhou stranu je tady spoustu obrázků a vysvětlení, co s čím jak funguje, je tady vlastně víc obrázku než textu, což je teda vlastně fajn, protože se to prakticky lépe učí. Tak, tady pak máme ty velitele, o kterých jsem mluvil, a máte tady napsané jejich schopnosti. Tady se teda praví, že ty velitele mají různou obtížnost a vlastně tohle je ta nejjednodušší obtížnost a tohle je ta nejsložitější. Takže když si budete jakoby vybírat, tak abyste věděli, s čím třeba chcete začít, pokud si třeba tolik nevěříte. Každopádně je to asi jedno, s čím začnete. No a právě, abych se vrátil týhletý figurce, jak už víte, každý hráč měl figurky ve své barvě, tady je teda šedivá, což je figurka navíc a má ho právě velitel s jménem Kapitán, ten bude začínat se třema archeologama, takže už má, to je vlastně jeho schopnost, jeho výhoda, že má 3 k dispozici. Tak, to byly teda pravidla a vysvětlení tady týhletý figurky. Můžeme jít dál, pak tady máme zase přehledové kartičky, respektive teda přehledové kartičky těch jednotlivých velitelů. Takže tady máte hezky rozepsaný, jaký který žeton, jaká buď teda figurka, nebo schopnost, nebo destička přináší co kterému veliteli. Takže tady nalezneme profesora, baronku, mystika, kapitána, sokolnici a průzkumnici. Vidíte, že opravdu ty schopnosti, byť to třeba teďka nečtu, ale na první pohled vidíte, že každý to má jiný. A myslím si, že tohle je parádní věc. A zkrátka to ten základ oživí. Takže přehledový kartičky velitelů. Jdeme dál. Tak, pak tady na mě vypadnou žetony a deska jedno z velitelů, toho mystika, jak uvádějí pravidla nejobtížnější velitele. Vidíte, že prostě ta destička se oproti tomu základu změnila. Kdo zná ten základ a ty destičky, tak prostě to fungovalo úplně jinak. Všimněte si, že tady mystik bude pracovat s těma kartama strachu a odhazovat je a v něco je přeměňovat v nějaký suroviny, žetony.
Jinak jakoby furt to jakoby funguje podobně. Jo, máte tady prostě artefakty, máte tady ty surovinky, které tady sbíráte, fungujete se stejnýma kartama. Takže to není jako nic úplně jako, že by to bylo jako úplně do neznáma. Pak tady máme třeba žetony stanu, to jsou vlastně barvy ze základní hry, ty destičky těch jednotlivých hráčů se lišily už barvama, teďka jakoby ty destičky nemají nějakou určitou barvu, protože každý hráč si může zvolit, jakou destičku chce, tak prostě jenom přiřadí ten dotčený stan k tomu svým veliteli, aby tak označil svoji barvu, k tomu si vezme svoje barevné archeologie a takhle vlastně jako bude fungovat. Tak, pak tady mám nějaké destičky, které se vážou, žetonky, které se vážou k těm novým velitelům. A co tady máme dále, tak je právě tahle ta nová oboustranná deska vlastně bádání. Jo? Já možná jsem tady mohl k tomu dát ten základní plán, ale to nevadí. Na herním plánu jste měli stupnici bádání. Jo, ten plán je oboustranný, takže jste tam měli dvě varianty. A tady to přináší další dvě varianty. Tady ta destička je zase oboustranná a funguje to teda trošičku jinak. Klidně pokud chcete, tak si můžete vzít jenom velitele do toho základu a hrát s tou původní stupnicí bádání. Nebo si tam můžete dát tuhle, anebo zase tuhle si můžete přiřadit na ten základ, ale hrát bez těch velitelů. Každopádně ty velitele jsou trošku jako připraveni na to fungovat tady na té stupnici, takže možná to budete mít jako komplikovanější, když to budete hrát zvlášť, ale ta hra to nevylučuje. Jo? A máme tady tu stupnici, všimněte si, že tam jsou nový upravený prvky, tady máte prostě daného strážce a budete dostávat jiný odměny jiným způsobem. Tady třeba si máte si karty strachu. Ta druhá strana zase, když se podíváte, tak tady má kartičku artefaktu. Jo, takže zase prostě přináší to něco novýho do té hry a myslím si, že docela něco zajímavého. A jdeme dál. Tak, pak tady máme destičky zase těch velitelů. Můžeme se na to mrknout. Tohle to myslím si, že je teda ta průzkumnice. Těch velitelů tady nalezneme tady teda 6, tady máme varonku. Pak tady máme kapitána, ten teda hraje s tou jednou figurku na začátku navíc, což je vlastně jako nejjednodušší způsob, proto je na nejlehčí obtížnosti kapitán. Tak a teď tady máme žetony buď teda nových strážců, který naleznem. Takže zase nějaký nový oživení. Jo, vlastně strážci jste měli na těch lokalitách, museli jste si je zbavit, abyste pak neměli případně nějaký postih a pak vám to zase na konci přinášelo vítězný body, ty jsou teda ostatně vyobrazený tady ze zadní strany. To jsou strážci. Pak jsou tady nové destičky lokalit, ať už to je první nebo vyšší úrovně. Ty úrovně jsou zaznamenané tady levo dole. To jsou a tímto způsobem vlastně ten strážce kryl tu lokalitu. Jo. Vy jste si ho museli zbavit, abyste si ho mohli vzít k sobě. Pak vám když tak dával nějakou schopnost a přinášel body navíc. Tak, pak tady máme dalšího velitele. Nevím teda, jestli tohle není průzkumnice, přiznám, sokolnice vlastně má tady sokola. Tak. Poslední věcí, co se týče žetonů, tak jednak jsou tady ty noví pomocníci. Vlastně ty si berete k sobě na desičku a využíváte jejich efekty. Pak jsou tady žetony jednotlivých velitelů. S jejím vyobrazením. Kufříček. Jsou nějaké nové lokality. A další zajímavou věcí je tato měsíční hůl.
Základní hře byla modrá, teďka je červená, to není jediný rozdíl, ale pokud chcete hrát s touhletou měsíční holí a chcete si tak jako otočit víc karet ve hře, tak právě tak tomu slouží, že když hrajete s touto červenou, tak vám odhazuje dvě karty, ať už z artefaktu, anebo z karet vybavení. Jo, neodhazujete jednu z každé strany, protože ta měsíční hůl, kdo zná, tak ví, že se posouvá každé kolo a odhazuje kartu z každé strany nabídky. Tady s tím odhazujete dvě, takže se vám těch karet protočí víc a pokud nějakou kartu chcete, tak nesmíte otálet s jejím nákupem. Poslední věcí, která tady je, tak jsou samozřejmě kartičky, tak aby to zapadlo do stylu hraní s těmi veliteli. Už se do toho dostávám. Tak. Tohle to jsou teda počáteční karty. Vidíte, že každý zase bude mít trošku jinou ruku. Tohle to považuji za naprosto parádní věc. Můžeme takhle na to nahlídnout. Každý ten velitel to bude mít trošičku jinak. Takže než tohle se vám ohraje a než se s nimi naučíte hrát, tak to chvilku potrvá a myslím si, že Arnak tímhletím způsobem zase bude hodně frčet. Takže to byly kartičky těch velitelů a tady pak máme novou nabídku karet, která nám přibude k tomu základu, to se do toho smícháte. A budeme zase pracovat s novýma kartičkama. Tady pak zase nový artefakty. Není toho málo. Krabice není největší, ale naopak si myslím, že toho přináší celkem dost. Znovu hratelnost zaručena a hlavně ta hra se teďka z mého pohledu stává zajímavější. Každopádně, děkuju, že jste se koukali, tohle byl unboxing rozšíření Velitel Experience pro ztracený ostrov Arnak. Můžete mi dát odběr, koment, like a zase u nějakého videa budu se těšit, mějte se hezky a čau.